Některá témata už znáte a teď podrobněji. Vítejte u pátečních odpoledních zpráv. Dobrý den. A začneme počasím. Husté sněžení zasáhlo během noci na dnešek většinu krajů České republiky. Rozbředlý sníh pořádně potrápil řidiče a jejich auta mnohde končila mimo silnice. Na Vysočině se pak dokonce střetl kamion s autobusem. Ty největší dopravní komplikace zachytily naše štáby. Šestice skvoterů zadržených ve Vile Šatovka dnes po jednání u obvodního soudu pro Prahu 6 mohla volně odejít. Nebyly totiž shledány důvody vazby. V případu obsazení usedlosti ale soud zároveň nařídil hlavní líčení. Další postřehy ze soudní síně přináší reportér Jaroslav Kasnar. Senát definitivně vyřadil tradiční čínskou medicínu ze seznamu zdravotnických profesí. Podle senátorky Aleny Dernerové lidé ve švédském městě Borås se bouří. A to proti muslimské škole, kterou tam chce postavit bývalý politik a poslanec somálského původu. Ten je totiž známý tím, že propaguje fundamentalistický výklad islámu, tedy včetně polygamie nebo bití žen. Více Gabriela Božilová. O řidičích, kteří za volantem nemají co dělat, vám říkáme skoro každý den. Dalšího takového pronásledovali v noci ze soboty na neděli několik desítek. Teď si představte, že byste si měli možnost popovídat se svým mladším já. Třeba se svou o 25 let mladší verzí. Jakou radu byste si dali? Herci Michal Suchánek a Filip Blažek tuhle šanci dostali, a to během natáčení nového filmu. Práce novinářů v Česku by mohla být v budoucnu ohrožena. Také by mohlo být porušeno základní lidské právo na svobodu slova a svobodný přístup k informacím. Nový evropský zákon o ochraně osobních údajů, známý pod názvem GDPR, by totiž zabraňoval novinářům sbírat údaje, a to v takovém měřítku, že by naprosto znemožnil jejich práci. Jak? To podrobně rozebereme ve zprávách v 18.55. Nenechte si to ujít. Já vám přeji krásný víkend.